A můžem. Uh -huh. Tak já tě tady vítám. Ahoj. Ahoj, děkuji moc za pozvání. Tady <coughs> kážeme víno a pijeme vodu. <laughs> tak přátelé, já vás vítám u dalšího dílu Tlku, neboli Lenky králové. Tolko jsem vymyslela. Nice, já mám omg otázky Markety Gregorové. <laughs> A Markéta se tady usíhla představit mezi tím sama, takže vítám tady v křestýlku Markétu Gregorovou. Děkuji moc za pozvání, ahoj. Markéta je europoslankyně. Uh -huh. jo. Už pět let. <laughs> Už pět let, takže o tom se tady budeme dneska hodně bavit, takže takzvaně u korítka. <laughs> no. A tenhle ten rozhovor tak jako zapojíme do té kampaně. Jsem se rozhodla podpořit, já podporuji Pirátskou stranu, nestydím se za to, dělám to prostě veřejně a ráda. Děkujeme. Takže kampaň do Evropského parlamentu teď je v plném proudu. To jo, dneska jdu do Olomouce. Rozdávat koblihy? Kobly nemáme, máme noviny, a máme takzvanou pink caru, což je jako naše elektroauto a je růžové. Takže jako neříkám, že jsem ovládla branding strany, ale <laughs> možná za to trochu můžu. <laughs> Markéta má totiž Instagramový účet Růžová rebelka, mm -hmm. proto jsme dneska tady to takhle jako tematicky a celá vaše kampaně je taková do Růžova, jo? Mm -hmm. Ono to má být hodně... Uh feministické do nějaké míry, jako rovná práva a rovné příležitosti a podobně. A napadlo nás to v lednu, když hmm. se do našeho předsednictva dostaly čtyři ženy z pěti pozic, tak si lidi začali říkat, no a tak zjevně nám to jde, tak pojďme na tohle navazovat. Tak už tam zbývá jenom pan předseda, <laughs> no. Jakoby, kdo se identifikuje ještě jako muž a, a má z nás nejdelší vlastní teoreticky, <coughs> to je Ono to tak nevypadá, ale ty dredy má asi až jako popas. Marketo, pojď tam vlastně, trochu říct něco o tom Evropském parlamentu, protože prostě na ty moje rozhovory se koukají i lidi, kteří se třeba o politiku nezajímají a je kolem toho spousta takového dezinfa a lidi vlastně moc jako nerozumějí, k čemu ten Evropský parlament přesně je. Mm -hmm. Moc ráda to vysvětlím, protože si právě myslím, že hodně lidí v Česku, na základě politiků v Česku, tak si myslí, že ten Brusel je něco to vzdáleného, tam, kde se něco děje bez nich. Ale já jsem velký proponent toho, že evropská politika je i domácí politika. Hlavně domácí. Právě proto, že všechno, co se rozhoduje tam, tak má nějaký vliv na naše životy tady. A Evropský parlament k čemu je? Je to jedna ze tří institucí, které nějakým způsobem tvoří evropskou legislativu. První je Evropská komise, ta tu legislativu navrhuje, to je taková vláda, ta exekutiva, ta s tím přichází. No a potom jsme my jako parlament, a pak je Rada EU, kde jsou členské země zastoupené. A my se společně musíme hádat o té legislativě a jakmile najdeme nějaký kompromis, tak se to stává skutečnou evropskou legislativou. Takže to rozhodně není tak, jak lidé říkají, diktát z Bruselu, jo? Protože tam je tolik aktérů a tolik kompromisů, co se musí stát, že to opravdu není jako jedna nadiktovaná věc. Do ty Evropské komise tam dosazuje vláda? Přesně tak. Vždycky ta současná vláda, takže ta bude pravděpodobně někdy na podzim nominovat nějakého toho komisaře nebo komisařku. Teď tam byla za Českověra Jourova. A ten člověk by ale neměl reprezentovat. Uh, Řekněme tu svou zemi nebo tu svou vládu, samozřejmě je to na osobní odpovědnosti toho člověka, ale ten společný projekt Evropské unie. Ti lidé by skutečně měli zastupovat zájmy EU jako takové. Evropský parlament je tam potom od zastupování občanů, protože jsme i přímo volení občany. A Rada EU je tam k zastupování zájmu členských států. A ten systém je takový, že jsou vši, jako ty stejní kandidáti v celé republice. Není to rozdělený jako ty jiné volby podle krajů nebo nějakých okrsků prostě. Přesně tak. Když lidi půjdou 7. a 8. června k volbám, tak tam budou mít jenom ty jedny kandidátky všech těch strán s nějakými cirka 30 lidmi. O ty evropské volby zase myslím, že v historii nebyl nějak moc velký zájem jako voličů, mm. takže tady apelujeme tady na vás, okay spěšte k těm volbám a ono to má svoje i vlastně takové výhody, že potom vlastně, když tam ty lidi už teda jako přijdou, tak zase asi není potřeba až tolik těch hlasů na to se tam probojovat. Přesně tak, vlastně, jestli si někdo myslí, že volby nemají smysl, protože můj hlas nic nezmění, tak právě v eurovolbách kvůli té volební účasti může i jeden hlas změnit mnohé. Ty jsi teda Marketo Dvojka na kandidátce Pirátů. Mm -hmm. Máš nějak spočítaný, kolik tak těch jakoby vol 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 hlasů musí přijít? Um, no, my jsme to počítali. <laughs> Já jsem to samozřejmě zapomněla. Uh, myslím si, že pro uh, překročení pětiprocentní hranice, což zatím podle průzkumu vypadá, že je pro nás uh, velice realistické, uh, tak je potřeba tak kolem 100 tisíc hlasů, ale nechci úplně kecat. <laughs> Ale. Tak to nevím, jestli 100 000, jako lidí bude koukat na tohle. Myslím, že asi spíš a ne. A pak samozřejmě, ale my máme nějaké to voličské jádro, od nich tak nějak očekáváme, že spíše přijdou. A pak jde o to, kdo si tam z jakých stran přetáhne ty voliče a voličky. Že? Nejhorší, co se tady dneska může stát, že ty volby ti prohrajeme, takže... <laughs> Budeš pak to velice půru... pochybuji. Když mít pak půru volného času, já se budu snažit, aby ty volby neprohrála. <laughs> Hele, um, pojď nám ještě říct uh, tu konkrétní práci, protože já jsem si všimla, že tady v českých médiích kdykoliv se povídá o europoslancích, tak se povídá o jejich platech. Mm -hmm. Já teda dělám v IT, takže asi z toho zase tak jako na zadek nesedám, ale je to taková jakoby věc, která tam jako první vyskočí, ale nemluví se vlastně vůbec o tom, co tam děláte, jestli bys třeba mohla nám nějak říct, co jsi za těch pět let, co se ti povedlo prosadit, na čem jsi tam pracovala, co byly takové tvoje hlavní témata? Mm -hmm. Já jsem se soustředila hlavně na naší bezpečnost a sou, související věci s budoucností té bezpečnosti. Takže umělá inteligence nebo různý vývoz zbraňových systémů do rukou třeba nějakých diktátorů, tak, ale taky ochrana lidských práv. Všechno, co souvisí prostě s budoucností války, včetně kyberbezpečnosti, no a samozřejmě těch velice teď často skloňovaných dezinformací a hybridních hrozeb, tak na to jsem se snažila soustředit. Um, a jak konkrétně? Um, jedna část je ta legislativní, třeba z hlediska té kyberbezpečnosti, tak tam jsem pracovala na asi jako největší množství legislativ z hlediska jednoho tématu. Měli jsme tam i velkou aktualizaci kyberbezpečnosti Evropské ministro NIS 2, Network and Information Systems. A teď se to bude přenášet do české legislativy. Náš Národní úřad pro kybernetickou informační bezpečnost tak už to přenáší do nového kybernetického zákona, ale vychází z toho, co jsem vědnal i já a další jako věci tohoto. Pak je tam otázka toho, když ta legislativa nepřišla z té komise, jak jsem říkala, Musíme počkat na tu komisi, co nám navrhne. Což je třeba téma dezinformací. Tam toho komise bohužel moc neudělala. Tak tam, jsme, tam pořád máme nějaké možnosti. Já jsem se snažila dělat nějaké osvětové kampaně. Měla jsem kampaň Pravda bolí, týkající se dezinformací už vlastně před čtyřmi lety a taky můžeme tvořit vlastní návrhy a my jsme takhle jako evropský parlament připravili v rámci speciálního výboru pro dezinformace asi nejobsáhlejší dokument k boji s dezinformacemi, který Evropská unie vůbec má. Komise na něj sice nereagovala, ale máme ho, nějakých těch 60-70 stránek, takže plán je stačí ho implementovat. Boj s dezinformacemi vždycky bude narážet na limity svobody slova. Jak? Je to Tak, ale tady to téma mám ráda, protože hodně lidí si myslí, že boj s dezinformacemi má představovat nějaký úřad, který bude říkat, co si kdo má myslet. Což je úplný nesmysl. My můžeme začít tolika kroky před tím, než bychom se vůbec k něčemu takovému dostali. A já samozřejmě jako. Liberální člověk, který chce velice chránit svobodu internetu, tak tohle se k tomu ani nechci dostat. A ty věci, co se dají dělat, a já to musím zmínit jako první, za prvé, mediální gramotnost, kritické myšlení, vzdělávání. Všichni o tom pořád mluví, ale ve výsledku se to neděje. Takže když s tímhle začneme, tomu se říká odolnost společnosti, tak potom nebudeme potřebovat skoro žádnou legislativu, protože ti lidé sami budou nějakým způsobem vyhodnocovat to, co přijímají a čtou. Samozřejmě bude tady vždycky nějaké spektrum občanů a občanek, kteří budou potřebovat do nějaké míry i chránit před tím vlivem dezinformací, a k tomu můžou sloužit jako různé legislativní kroky. Jeden z nich je, mě vůbec nezajímá, uh, kdo sdílí dezinfo, jo? nějaký stříček na Facebooku nebo tak, ať si každý sdílí jako nesmysly. Jak říkám, každý má právo na to sdíl uh, sdílet blbost nebo být blbej. <laughs> A nebo je klidně lhát, to je úplně v pohodě. Je to jejich život. Jo? <laughs> <laughs> Ale každý někde lhal. Typicky rodičů. Já <laughs> pořád. V pohodě. Ale uh, ti, kteří si založili na tvorbě dezinformací biznis, a dělají to skutečně proto, že chtějí vydělat na těch lidech, co tomu uvěří, já tomu říkám obchodníci se strachem, jo? ale uh, jsou to prostě ty dezinformátoři, co uh, na tom vydělávají, jako je ten Reichl a podobný, tak uh, ti by podle mě měli být nějak postihnutelní, protože ti zjevně dělají něco, čím chtějí ubližovat, čím chtějí rozvracet společnost. Jsou to takový ti prodejci hrnců, jo? je to doslova skem, Uhum. A, a proti zkému nějakým způsobem bojujeme? Ochrana spotřebitele, tohle. Ale proti dezinformacím ne, i když mají rozvracet důvěru lidí v demokratické instituce a systém, což je upřímně dost důležitá věc. Ochrán, jako která nás chrání před autoritáři. Já třeba nechci žít v autoritářském režimu. Jo. Tak si myslím, že proti nim bychom měli zakročit. No a tam jsou snadné cesty třeba rozkrytí těch finančních toků a buď sankcionování, nebo jako z, uh, ilegalizování toho, aby mohly být třeba placený ruskými oligarchy. Jo. Když ten... Uh, Investigativní novinář Ondřej Kundra rozkryl financování Aeronetu a zjistil, že ten šéf celého Aeronetu je skutečně placen z ruských peněz, od nějakých ruských oligarchů. Tak je zce hezké, že to rozkryl. Teď to všichni víme. Ale co se mu vlastně stalo? Nic, protože to není nelegální. Tak tam si myslím, že můžeme zakročit, a lidi si pak dál můžou sdílet peníze blbosti. Ale já nechci, a teď aby by bylo. Zakročit takto, jako zraniteli. v tom, že člověk nesmí být placen z ruských peněz? Tam je několik úrovní. Nejdřív potřebujeme vědět, odkud kam jdou ty toky, tak jako z těch třetích zemí. Takže jde o to, třeba ztransparentnit financování zpravodajských portálů, aby prostě museli zveřejňovat jejich vlastnickou strukturu, jejich podporovatele, kdo je platí a podobně. A jakmile víš tyhle informace, tak můžeš konkrétně zasahovat. Pokud je to někdo na sankčním seznamu z hlediska Ruska, pokud je to někdo s kriminální e, minulostí, tak řekneš, ne, od těchto lidí přijímat peníze nemůžete. Pokud je přijímáte dále, nebo to máte přes nějaký bílý koně, no tak e, jako, to je nelegální. Potom tady máš tu druhou úroveň, reklamy. Ty lidi na těch svých webech mají, nebo jinak, jako, e, spolupracují s různými incidenty a mají reklamy. E, to by nemělo být možné a teď teda při hřeju tady polívčičku právě Ivanovi Bartošovi, on přes to MMR, Ministerstvo pro místní rozvoj, tak zajistil, že vláda nebude inzerovat na takových webech. Ono to zní docela logicky, že jo? Proč by vláda měla mít nějakou inzerci na webu, který říká, že jako, vláda žere děti? <laughs> Ale ono to tak bylo, dokud nebyla legislativa. Nemáš to pod kontrolou častokrát úplně. Zadáš si mm. kampaň a Přesně. dáš tam nějaký parametry a... Mm. To řeší třeba ten Google nebo ten, kdo tu reklamní kampaň vlastně provozuje, tak ten teprve rozhoduje, na kde se to zobrazí a kde ne, ten algoritmus. Přesně, no a teďba uh, studie nebo investigativa pro publika. Um... Portálu, který právě zjistil, že Google v tom má obří problém, že si to neumí podchytávat, kde, inze, kde zobrazuje ty reklamy a že největší problém jsou země, které nejsou anglickojazyčné. To znamená, že my v Evropě, v Evropské unii, většina těch zemí nemá angličtinu jako primární jazyk, tím pádem jsme vydáni na pospas. Jo? Google si to nějak hlídá v Americe, ale nějací čeští, jako zákazníci nebo inzerenti, co řeknou: No, vy jste nám teď tady inzerovali reklamu na webu, co propaguje genocidu. A Google řekne: mm, ale bylo to v češtině, to já neumím, jo, protože odmítají do toho investovat. A to je ta druhá část, kde můžeme zasáhnout, jako třeba Evropská unie, a donutit tyhle velké korporace, aby do toho investovali, když se jim nechce. Pojďme se ještě na chvilku zastavit. Zmínila si tady AI, to je obor, který mě velmi zajímá. A... Kdy, v čem jsou nějaké mezery v té legislativě? Záleží, z jakého úhlu pohledu se na to člověk dívá. Pokud z pohledu bezpečnosti vnější, na kterou se soustředím, tak to ta legislativa bohužel téměř neřeší, což mi přijde nebezpečné. Pokud ale se soustředíme na tu bezpečnost vnitřní, o čemž ta legislativa je, je to v podstatě o tom, aby tady v Evropě si firmy používající AI nebo vyvíjející AI, tak hlídali to použití. Tam to je krásný příklad, který je z praxe, toto se stalo. Jedna firma, můžu jmenovat? Můžeš, tady, A... cokoliv, tady jsme v české televizi. Amazon. Mm -hmm. Tak kdysi dávno, ještě když byla vlastně AI docela v plenkách v tady tom používání, tak si řekla, Budeme uh, zkoušet, jestli nám AI dokáže vybrat na základě uh, CVček našich manažerů uh, nové manažery v rámci toho půlu, co jim dáme. Mm -hmm. A tak tam uh, nahráli CVčka těch existujících manažerů, co už v Amazonu mají, a pak tam dali CVčka uh, nových potenciálních kandidátů je, uh, a vyhodnotí. No, AI prostě počítala, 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 nakonec jim vyplival nějaké lidi a nějací lidé moudří si všimli, že tam nejsou vůbec, ale vůbec žádné ženy, že to je 100% mužů. A bylo to jako stovky CVček, které to nakonec vyplivlo. A tak si jako tím zamýšleli proč, no a zjistili, že v Amazonu je většina manažerů mužů a tím pádem ta AI poměrně logicky vyhodnotila, tato firma prostě považuje za Kompetentní manažery pouze muže, a jakmile začala vyhodnocovat ta CV, tak první hned tu kolonku, nebo první je třeba věk a druhá jako prostě pohlaví, tak jakmile tam byla žena, tak to automaticky vyhodilo. Už se nedívalo vůbec na zbytek toho CV. A tohle je typický příklad, který by ta, ten AI Act, ten zákon o umělé inteligenci, co teď byl schválen v EU, měl řešit. Měl by nutit ty firmy, aby měly vysvětlitelné ty algoritmy proč ten algoritmus rozhodl, jak rozhodl a aby se lidé mohli bránit, pokud by měli pocit, že to porušuje nějakým způsobem jejich lidská nebo pracovní práva. Jo, a jsou tam, je tam osm oblastí, kterým se ten AI Act věnuje. Je to i soudnictví, kriminalistika, takže kdyby někoho o, obvinila AI třeba neprávem, tak aby se mohl bránit. Je tam právě vzdělávání, studium, když to bude vyhodnocovat testy jo, a samozřejmě ten pracovní trh. Takže tohle to pokrývá docela dobře. Ty se vlastně ptala, co to nepokrývá vnější bezpečnost. Tuhle vnitřní docela dobré. Jo, a ještě řeknu, co to nepokrývá deepfaky. To je velký problém, na to se budeme muset zaměřit separé, protože už teď vidíme, že probíhá mnoha šikana, třeba na školách, že uh, prostě kluci generujou uh, jako nudes, prostě nahé fotky, jako falešné, ale nahé fotky třeba spolužaček a pak je s tím šikanují a to bude obří problém. A to AI, jak bohužel, neřeší. Já si jenom jako o tom přemýšlím, jak o tom mluvíš a snažím se si představit, jak jako budou firmy vysvětlovat, jak ten algoritmus funguje, když to vlastně do značné míry nikdo neví, když jako princip u mnoha těch algoritmů je jenom prostě v tom scale, jakože prostě je to hmm. takzvané, jako se líbí přirovnání statistika na steroidech, a že ty algoritmy vlastně dokážou hledat paterny v nějakém obrovském vzorku dát na základě toho, že mají prostě zase obrovské množství parametrů, kterých jsou prostě jako desítky, stovky, bilionů. A vlastně nikdo nemá vůbec, není v lidských silách najít, jako kudy k tomu řešení ten algoritmus došel. Mně vlastně teď byly takový dva objevy. To mě vlastně zatím, co jsem, jak to sleduju, tak z oblasti AI, co mi přišly opravdu nejvíc fascinující jako zatím věci, tak bylo jako úplně ryze praktická věc uh, v kriminalistice prostě otisky prstů, daktyloskopie. Uh -huh. A dosud jakoby uh, ta kriminalistika neuměla, že kdyby měli od člověka jenom třeba ukazováček a on nechal někde otisk prostředníčku, tak nebyli schopni toho člověka stotožnit, že, uh -huh. že museli mít vždycky jako otisky těch konkrétních prstů. A ta mm. AI dokázala s nějakou obrovskou jako mírou přesnosti, nějak 96% nebo mm. tak, určit, že dva různí otisky patří stejnému člověku mm. a oni jako zatím nevědí, jak na to přišla. Jakoby ta AI objevila nějaký pattern v těch otiscích, mm -hmm. který tam prostě zjevně je a objevila ho jenom na základě toho, že mm. dokázala prostě zpracovat tak obrovské množství těch statistických dat, že ten pattern prostě objevila. Jo. A to jsou, to mi přijde úplně fascinující, protože to si myslím, že budou ty oblasti, kde tam může dojít nějakým průlomům. A druhá věc, kdy byla objevena nějaká struktura prostě v, v galaxiích, jakože prostě, mm. mají nějaké prostě uspořádání, které m, yeah. nebylo z, předtím jako viditelný nebo známý. Abych tady malinko ten AI Act obhájila, ono to samozřejmě není tak, že jakmile někdo řekne: Toto to není můj otisk prstu, nebo tak, tak tam musí být vždycky další podklady. Mhm. Nikdy nikdo by neměl být schopen rozhodnout jenom třeba o něčím životě, jenom na základě výsledku toho AI. S tím má třeba teď velký problém Amerika, protože na to ještě nemá úplná pravidla, ale už to používají různé policejní složky. No a to ti vůbec asi nepřekvapí. Ty AI na jako rozpoznávání obličejů jsou často velice rasistické. Mhm. Nedokážou tolik poznat, protože nemají natrénováno na tolika obličejích vlastně nebílých mužů, takže mají problém rozpoznávat lépe ženy a people of color, takže jako typicky černošské obyvatelstvo v Americe. No, a už bylo spousta případů, kdy byl někdo neprávem zavřen, ale. To nebylo proto, že jako AI je zlá a nemají vůbec nikdo používat, ale protože tam naprosto selhal lidský faktor toho, zkontrolovat třeba zbytek toho, mít nějakou kvalitní výpověď, mít důkazy, že ten člověk tam v ten moment třeba té loupeže mohl být nebo nemohl být. A místo toho oni prostě vzali jenom, mm, tady máme meč 80%, tak to stačí, tak ho prostě zbalte a tady ho teď nechte tři dny prostě ve vazbě, kde bude trpět psychicky a jeho rodina se o něj bude bát. A pokud ho teda propustíme, to je vlastně, nebudou žádné jiné důkazy, než ta AI. To je přece strašné. A tam cílí ten AI Act, aby tam byly i pravidla toho, že mu se, mu, bude muset být vysvětlitelné, proč to stalo a pokud to ten člověk nevysvětlí, no tak v tom případě uh, jako vyhraje případně ten soudní spor. Mm -hmm. Že ta, ta AI může sloužit jako takový vodítko, řekněme, ale hmm. nesmí to být jako ten důkaz. Jo, měl by tam být vždycky nějaká lidská kontrola nebo další důkazy a podobně záleží samozřejmě na tom případu. A ještě si tady zmínila nějakou tu vnější bezpečnost. No, tam máme uh, dva problémy. Jeden samozřejmě vývoj zbraňových systémů, uh, že typicky Čína, ale i další státy tak mohutně investují do svůj AI a budou ji používat ve zbraňových systémech. A pak se tady bavíme třeba o autonomním navádění. A Evropa, vlastně celý západní svět, takhle úplně nedělá. A je otázka, jestli nám tam uh, nebo nedělá. Oni vyvíjí také jako nějaké svoje, ale jsme do nějaké míry pozadu a otázka je, jestli nám příliš neujede vlak a pak doslova nebudeme vědět, co na nás zautočilo. Tak to je jedna ta část. Druhá ta část jsou ty vnitřnosti, ten vnitřní systém týkající se ať už té kyberbezpečnosti nebo třeba té propagandy, toho, že teda ty nepřátelské režimy budou používat AI na to, aby ještě více rozložili tu naši společnost a nebo nám zautočili třeba na nějakou kritickou infrastrukturu. No. Jak s tím už je legislativa pomoct? um, spoustou možností. Už jsem tady zmiňovala ten zákon o kyberbezpečnosti, tak ten nám alespoň trošku dává nějaké, nějakou směrodatnost, třeba jako to, že si budou mnohem víc ty státy sdílet informace o různých zranitelnostech, po té, co samozřejmě nějakým způsobem odhalí a třeba i vyřeší. Aby kdyby to někdo zachytil, tak nevěděl o té zranitelnosti. Ale to se překvapivě třeba teď neděje. Oni si ty státy všechny a upřímně i společnosti, třeba banky, žádlivě střeží, že měli nějakou zranitelnost. A teď třeba evropská legislativa DORA tak zařizuje, že banky to budou muset říct svým klientům, že tam měli zranitelnost po té, co jí vyřeší, aby to ty klienti věděli a aby jako ta banka nemohla třeba tajit, protože často se stane, že bance třeba uniknou nějaká data a ona pak doufá, že to vyřeší, než ta data někdo zneužije a tím pádem si klienti nevšimnou mm -hmm. a tím pádem nebude muset mít reputační průšvih. No, Samozřejmě občas to teda stane, že to bude zneužito, ale teď by ta legislativě je měla donutit, aby to říkali těm klientům rovnou, že teda hrozí, že vám někdo zneužije data a oni třeba mohli zrušit karty, vypnout účty a podobně a ne nedocházelo tam těm k ne zneužitím. Ano, banka bude mít možná reputační riziko, ale opět to je ten segment, bude to víc motivovat, se zabezpečovat. No a co se týče těch autonomně naváděných systémů, uh, my potřebujeme si vyjasnit jako Evropa, co chceme, jestli chceme do toho investovat, nebo jestli chceme alespoň investovat do výzkumu. Já jsem velký zastánce toho, že do výzkumu bychom investovat měli, ne do vývoje, ale výzkumu ano, protože jinak nebudeme vědět, jak se říká, uh, what hit us, jo? co nás no. zasáhlo. Já jsem teď byla před pár dny na křtu tvé knihy, kterou tady máme. Jmenuje se Vize pro Evropu. A na těch světlech je vidět. Na těch světlech má <laughs> takovou lesklou, lesklou, obálku. Obálka se mi moc líbí. Samozřejmě jsem to ještě jako nečetla, protože to tady mám doma dva dny. Pojď nám to trošku nějak představit, o čem ta kniha je a čím obohatí lidstvo. <laughs> Ta kniha je o nejenom mojí, ale i vizi pro Evropu a Evropskou unii a Evropskou spolupráci spousty akademiků, akademiček, ale i lidí z praxe. Já jsem si tohle vysnila, a ty to uslyšíš po druhé, to jsem to říkala na křtu, ale já jsem si tohle vysnila cirka před pěti lety, když jsem četla takový článek o tom, že ty euroskeptici to mají hrozně jednoduché. Mají buď Chexit, anebo nějaký návrat k národním státům a osekání pravomocí té EU. A že ty eurooptimisté vždycky říkají, no my bychom chtěli nějak reformovat tu EU, ale vlastně nevíme jak, anebo se na to neschodnou a hádají. A já jsem si říkala, to je dobrá kritika eurooptimistů, s tím souhlasím. My nemáme plán, nemáme tu vizi. A tak jsem si vysněla před těmi pěti lety, že bych ji chtěla dát dohromady. A pak jsem teda sbírala trochu odvahu a ty zkušenosti, jak na to. A nakonec se mi podařilo oslovit podle mě jako úžasnou paletu lidí. A dali jsme dohromady východiska. Tak ten, ta zastřešující myšlenka je eurofederalismus a já vysvětlím, proč zrovna eurofederalismus, ale každý tam má nějaký svůj úhel pohledu. Je to spíš takové, jako te, o té Evropě jednotné, Evropě spojené a proč se skoro nic jiného, než spojená Evropa, nedává smysl. No a teď k tomu eurofederalismu. Já mám pocit, že uh, národní státy už měly svůj uh, čas zazářit <laughs> s mnoho stovek let a že ukázali, že tím, že národní stát je v principu soutěživý prvek, který se snaží vždycky získávat co nejvíc pro sebe, tak vždycky v tom mezinárodním prostředí bude docházet k těm konfliktům. A já se domnívám, že jako něco jako spojená Evropa, Evropská federace to můžeme nazývat, ale může to mít jakoukoliv podobu, tak že je cestou z tohohle ven. A třeba uvidíme, že to nebude fungovat tak dobře, jako Ukazují teorie a jako si může člověk pak přečíst té knize. Ale já si myslím, že si to zaslouží šanci. Že místo toho, abychom se vraceli k těm národním státům, jak někteří lidé říkají, když mají pocit, že EU nefunguje, tak abychom šli dál, abychom konečně té EU dali substantivní, pořádné pravomoce, aby to nebylo už. 27 členských států se tady hádá, jestli teda budeme uh, bránit Ukrajinu, nebo nebudeme, nebo co s tím Putinem, nebo co s Běloruskem, ale aby to byl jeden silný jednotný hlas zahraniční bezpečnostní politiky, aby to byl jeden silný ekonomický hlas, no a zbytek, aby byl na Evropě regionu, jak ráda říkám. Je to realistický? Všechno je realistický ve výhledu 100 stolet. No. Zmínil asi 100 let, no, když tady mluvíš o, o tom federalismu, tak mě vyskakuje samozřejmě myšlenky na americkou občanskou válku. Hmm. Takže tam ta cesta k, jako taky nebyla jednoduchá, že jo, k tomu hmm. mít ten společný velký stát. No, oni to dělali takzvaně na zelené louce, doslova. Um, tudíž měli mnoho možností, jak to nastavit. A zvolili si tu to federativní uspořádání. A já mám mnoho kritiky vůči tomu, jak tam teď funguje ten politický systém. Uh, nad, myslím si, že jako tam je největší problém toho, že uh, ačkoliv bipartizní systém na té federální úrovni dává do nějaké míry smysl, protože tam chtějí tu stabilitu celé té, celých těch spojených států, tak mít bipartizní systém, tedy ty dvě strany primární, no, ty demokraté a republikáni, na té lokální úrovni hrozně narušuje demokratickou soutěž, protože když se tam nikdy nedostanou jiné Strany jiné názory, tak samozřejmě, že to bude jako haprovat. A tady to si myslím, že má Evropa velice dobré zázemí, protože my jsme tady hodně zvyklí na to, že tady máme mnoho stran, mnoho názorů, mnoho ideologií, co soutěží o tu pozornost. A na té federální úrovni by byla otázka, jak by se nastavily ty volby, ale tam by bylo potřeba zachovat nějakou větší stabilitu. Ale co chci ještě zmínit, je, že co si myslím, že Americe se možná. Do nějaké míry daří, je do nějaké ne, a u nás by to bylo hrozně potřeba, je uvědomit si, že národ, no, vlastenectví, nemusí být založeno a často není v jako srdci lidí na národních hranicích. Ostatně, já tady teď pojedu autem do Německa, ani si nevšimnu skoro té národní hranice, nebo na Slovensko, nebo kamkoliv, ale že to je od té sdílené historii, kultuře, klidně i humoru. Jo? o, Čečí, o Češích si říkáme, že jsme jaký cynický monstra. Jo? A to nemá každý národ. <laughs> Ale je třeba recepty nebo písně a podobně. A tohle všechno se podle mě s zachovává na té regionální úrovni. Já jsem z Mostu a my tam jako nikdy žádnou krojovou kulturu neměli. A pak jsem se přestěhovala na Moravu a tam tím žijí. To je důležité, jo, mít ty majky, ty kroje a všecko. A jako, lépe si to zachovají na té regionální úrovni, než na té národní, která tak nějak musí balancovat všechno a nestíhá nic. Marketa, ty jsi tady zmínila uh, potřebu nějakého reformování té Evropské unie. Co podle tebe jsou takový ty hlavní problémy? Proč je potřeba ji reformovat? Co tam nefunguje? Kde to skřípe? Mm -hmm. Jedno z toho už jsem naznačila. Že, ale začnu trošku o kliku. Já jsem nedávno byla v debatě s jedním pánem z SPD. A překvapivě měl zajímavé argumenty, ale měl tam i takové ty klasické. A říkal, no jo, ta Evropská unie řeší jenom zahnutost banánů a tady ty nesmysly. A ono to je jednotný vnitřní trh, to znamená, že to nejsou nesmysly, je to důležité pro to, aby ten vnitřní trh mohl fungovat, ale budiš. A já mu říkám, máte pravdu, Evropská unie často řeší jenom podružnosti. Víte proč? Protože jí národní členské státy neumožňují víc. A to jsem tady zmiňovala třeba s tou zahraniční bezpečnostní politikou. My se tady hezky bavíme o tom, jak Evropská unie pomáhá té Ukrajině, nebo jak Evropská unie sankcionuje Rusko. A je to pravda, ale ve výsledku tady taky máme Olafa Šolce, kancléře v Německu, který rozhoduje, jestli se pošlou proti vzdušné systémy Německu, protože, teda Ukrajině, protože nikdo jiný je nemá v takové množství. Pak tady máme prezidenta Francie Macrona, který na začátku války volal Putinovi úplně separé a snažil se to s ním nějak dokoulet, jo, bez zbytku Unie. A, jak už jsem tady říkala, je to těch 27 hlasů, plus teda jedna Unie, ještě že 28 hlasů, které se často vůbec neschodnou. Pak tady máme ty ještě více řekněme divizní hlasy, jako je Maďarsko, jo, často, teď bohužel i Slovensko, se začíná přiklánět k takovému tomu, Rusko není takový nepřítel, možná s nimi Takže spolupracujeme a to je obří problém. Nejednotnost a nejednotnost? Pojmenovala byste jako nejednotnost? Uh, nebo jak bys to pojmenovala, tenhle problém? Ten problém bych pojmenovala jako existence práva VETA v Radě EU, ale ano, můžeme to nazvat nejednotnost. Mm. Já si myslím, že musíme začít hlasovat kvalifikovanou většinou, to znamená uh, jakými dvě třetinami států, aby tam nemohlo být to právo VETA, protože potom nepůsobíme jako seriózně ani vůči těm partnerům nebo nepřátelům z tom zahraničí. Proč by se nás měl Putin bát, když se nedokážeme shodnout? Takže, jako tuhle tu změnu, aby nebylo to právo veta, a bylo třeba ta dvoutřetinová většina, hmm. tu bys označila jako takovou hlavní věc, kterou bys tam změnila, kdyby to bylo na tobě. Hmm. Kdyby, když uh, si se bavíme o těch, co by se mohlo stát rovnou teď, ne o výhledu 100 let nebo 50, hmm. tak rozhodně právo ta jako zrušení otázkách zahraniční a bezpečnostní politiky a teoreticky daňový, protože z toho těží jenom daňové ráje a trpí na to ekonomika celé Evropské unie. A potom druhá věc... Pro mě ještě jo. to daňový, do bys to, jsem úplně asi nepochytila. Jo, jo, jo těměr, určitě. Vlastně v ta, to právo Veta už zbývá Evropské unii jenom v pár oblastech. Je to ta zahraniční bezpečnostní politika, je to daňová politika a je to přijímání nových členů v podstatě a zakládací smlouvy. A ty první dvě, tak bych převedla na kvalifikovanou většinu, protože jediný, kdo blokuje nějaké změny týkající se třeba daňových rájů, tak. Jsou daňové ráje, uhum. a to proto, že tam zůstává to právo veta. Ale z to daňových rájů samozřejmě pak do nich jdou, třeba Irsko, Lucembursko a podobně, uhum. tak do ně jdou ty gigantické společnosti, třeba Irsko samozřejmě, no, tak to, to se teď netýká, ale um, jako to Lucembursko, tak uh, tam jdou ty velké společnosti a potom neodvádí na tom společném evropském trhu, kde působí na celém tom trhu, ve všech těch 20 zemích, tak ale jako de facto neodvádí daně nikomu, protože v tom daňovém ráji to jako můžou nějak zašmelit. Že? A proč bychom měli takhle ztrácet peníze i jako našich občanů že? a našich zemí, když jako je možné zavést nějaké společné daňové jako opatření. A v nějakém tom delším horizontu 100 let je co takového, co tě tam nejvíc štve na ty Evropské unii, co by se mělo změnit? Hmm, 100 let. Uh, no, ty národní státy, <laughs> to už jsem zmínila. Myslím si, že ve výhledu 100 let se můžeme úplně v pohodě bavit o tom, že už nebudou v takové podobě, jaké jsou a že tady může být něco jako Evropská federace. Pak si myslím, že... Něco jako v USA státy, nebo... Já si právě představu, protože ta Evropa je historicky velice, jako, velice historický kontinent, máme sáho dlouhou historii a nějakou kulturu, tak si myslím, že ta Evropa regionu, že by tady byly nějaké regionální uskupení, ty by klidně mohly být i flexibilní v tom, jako co obsahují, protože by tam nebyly ty pevné hranice. A ty naše vnější hranice by chránila ta Evropská federace nebo Evropská unie, jakkoliv bychom si to nazvali. A na té regionální úrovni, ať už by to byla velikost krajů, nebo třeba jako v Německu, tam jsou ty uh, spolkové země, to je docela hodně velkým vzorem, pro mě to Německo, že by to dalo aplikovat, uh, na tu uh, jako evropskou úroveň, tak uh, ty tam nějakým způsobem Uh, hájí ta práva těch svých občanů. A podle mě je to mnohem lepší v tom, že lidé jsou blíž těm svým zástupcům. Tady každý jako ví, kdo je třeba jeho komunální zastupitel, pokud se zajímá, no, má nějaký problém, ale kdo jako dokáže vyjmenovat uh, svoje poslance? Jako občas jsou známí ti předsedové předsedkyně strán, premiér a pár výraznějších ministrů. Zbytek, ty poslanci, Nikdo nezná. A to je podle mě jako taky problém, to, že už je to zase moc vzdálené. Jsou v Praze, nikdo neví a tak. Nicméně nacionalismus mi přijde, že je na vzestupu. Mm. A nevím, nemám na to výzkum, samozřejmě, ale mám takový pocit, že ta Evropská unie nemá jako moc úplně super pověst mezi jako obyvatelstvem, jako v tom general public. Mm. Máš nějaký recept na to, co by mohlo pomoct, aby řešit mít tu zakulatěnost banánů, nebo <laughs> jako co s tím? No, podle Eurobarometru, průzkumu všech evropských občanů, tak popularita Evropské unie stoupá v krizi, kterou jako zvládáme. Takže v covidové pandemii Popularita EU oproti popularitě vlád národních států extrémně stoupala. Na začátku války na Ukrajině, teď se to taky trochu vyčerpává, na začátku opět extrémně stoupala. Všichni si říkali, ano, potřebujeme, potřebujeme tu Evropu, potřebujeme ji spojenou a stoupalo to. Tím neříkám, můj recept je pořád mít nějaké krize, prosím ne, teď bychom se pár let bez nějakých krizí určitě obešli, ale uh, uvědomovat si, proč, Ti lidé důvěřují víc Evropské unii v krizi a brát si z toho to do těch klidných časů a říkat lidem: Podívejte, jak moc nám ta jednota, ta spolupráce pomáhala. Bohužel často politici EU jenom tak využívají, aby když se něco povede, tak řekli, to je moje práce a když se něco nepovede, tak to hodili na tu EU a řekli, no, to je ten bruselský diktát. Jo, to je i o té osobní zodpovědnosti politiku, že nebudou zneužívat EU k tomu, aby si buď přihřívali vlastní polívčičku, anebo zametali pod koberec vlastní chyby a problémy. V Česku máme velký problém, historický. To tady byl jako, uh, velice častý jev u politiků, že tohle dělali, ale myslím si, že ta politická kultura se postupně mění i tím, že jsme nějací politici, kteří tohle nedělají a dáváme tu laťku někam výš a říkáme občanům: chtějte po svých politicích tuhle laťku taky tak vysoko. A pokud vám ji jako nedokážou naplnit, taky nevolte. Já myslím, že se to postupně obměňuje, máme velkou naději v nastupující generace, které už se narodily v EU a třeba si uvědomují, co pro ně dělá a tak. A pořád mluvit, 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 no, proto tady i sedím, že jo? teď o tom mluvím, to přispíváme k tomu. My jsme tady v Česku zvyklí, že ten parlament, tady náš český a ty Hádky tam a je to docela šaráda často, ale ten evropský, jako kdyby neexistoval, um, jak to tam probíhá, jsou tam taky. Jako Nějaké šílenosti tam probíhají, nebo je to takový kultivovanější, co, co naši čeští europoslanci, jak se tam chovají? To je spousta zajímavých otázek. Protože za prvé, když se mě občas někdo zeptal, jaké je to být mladou ženou v politice navíc evropské, tak říkám. Nikde jinde než v Evropské bych pít nechtěla, protože když slyším kolegyně, stejně třeba Kláru Kocmanovou, co říkají, že musí zažívat na té národní úrovni, tak si říkám, to je, to je taková hochta pleřina. Vlastně to je, my tady máme opravdu tu demokracii ještě v plenkách. Tady se právě hádají 8 hodin a obstrují, protože to umožňuje náš jako úplně pitomý jednací řád. Místo toho, aby pracovali, aby fakt se udělala práce třeba na těch výborech, zatímco na té evropské úrovni, tam skutečně. To plénum je nějaké základní prezentaci těch svých postojů směrem k občanům. My máme typicky minutu na řeč. Pokud si to vedla tu legislativu, tak tři minuty. Jo, A díl prostě nelze mluvit, protože všechnu tu práci my už vyjednáme na bilaterálních setkáních, na výborech, kde ano, se o tom můžeme i pohádat, leč si taky myslím, že to je trochu kultivovanější, ale um, potom už jako i ta prezentace vypadá nějakým způsobem trochu jinak. Čeští v europoslanci, tam je ještě vidět, z jakého prostředí vychází. Já když přijdu na jednání s cizinci, Němec, Francouz, jo, Španělka, tak, tak tam prostě uh, přijdeme a jednáme na základě našich argumentů. Prostě já mám tyto ideologické východiska, mám tuto pozici. Pojďme se tady bavit o tomhle pozměňovacím návrhu. A protože každý přichází z té úplně jiné pozice, jako nikdo nezná české piráty, když jsou ve Španělsku, já zase neznám portugalské strany, jo, tak, tak se posloucháme, tak posloucháme, co říkáme, nepřistupujeme k tomu. Hmm to je ODS tak to, to, to rovnou zahodíme protože jako nic. No, to jsou piráti tak to ne to jim neschválíme poslouchej se ty lidi ale s těmi českými poslanci tam je ještě často vidět že uh, ta, ta kultura je jiná Někteří do toho pomalu dorůstají, když jsem si všimla, že někteří tam přišli s tím, že já to tady všechno rozbiju a zničím a pak si zvykli, že ne, je to, je to, politika kompromisu, takže musí vyjednávat. A někteří jsou tam furt jako malí děti, co si prostě <laughs> chtějí dupnout, že oni to takhle budou mít, no a ty pak nikdo neposlouchá. Časový limit na proslově mi přijde fascinující. Nevadilo by mi, kdyby to bylo třeba i 5-10 minut, ale nemělo by to být 10 hodin, že jo. Ano, no. To, jak říkám, náš jednací řád, je jak řekl můj... A to není žádný ohrožení demokracie. Prostě, Vždycky. když místo jako hodiny budeš mluvit pět minut, tak vlastně jako stejně si chtěla říct jako jednu věc, jo. Ano. V finále. Uh, a teď já nevím, jsem tady celou dobu přemýšlel, jak udělat oslý můstek, ale my jsme se že jo, nedávno teď potkali na zahájení vaší kampaně a já, nějak jsme tam jako začali se bavit o tom, že by si sem mohla přijít na rozhovor, že bych tady tak jako podpořila před těma volbama, anebo ti to teda totálně prohraju, uvidíme. Myslím, že ne, zatím jako dobrý. <coughs> Ale 100 tisíc voličů, nevím, jestli to přitáhne, spíš asi ne. Ale ty jsi mi tam jako nějak naznačovala, že by tě docela bavilo se tady bavit o svém soukromí. Uh, ano, je to tak, samozřejmě, jestli i ty chceš, ale já jsem si myslela, že Já tady že se ty... většinou bavíme o soukromí, no, takže... právě, proto jsem si ti chtěla vmezeřit do toho pořadu s něčím, z mého soukromí. Um. Že teďko vydrželi ty, jakoby ty diváci, co, co jakoby teď vydrželi tu politiku celou dobu, tak ty dostanou takový bombónek na závěr. Možná s tím měli začít. Ale to nevadí. Já Už myslím, že... do titulku a pak ty lidi budou celý ten pořad čekat, česně, kdy přijde nebo to já, z toho titulku. Já z toho udělám reelska, udělám titulky nebo něco. Takže teď konce můžete těšit na nějaký skandálek, asi nebo nevím. <coughs> tak pojď, dávej. No tak my jsme se bavili o tom, že já bych tady chtěla hájit práva pansexuálů a bisexuálů. Mm -hmm. Protože se do těchto kategorií nebo škatulek řadím. A my jsme se o tom bavili a říkala jako, no, to je takový trendy. Já jsem říkala, to není trend. To je úplně normální sexualita. A proto jsem tady chtěla přijít hájit. Mm -hmm. um, chtěla jsem to hájit Trošku z toho úhlu pohledu, že když se o tom baví obzvlášť jako cis lidi a lidi, ale ve výsledku jako mnoho i lidí z LGBT komunity, tak mají pocit, že jsme si ještě nevybrali. Já to nesnážím, protože si myslím, že to, že někdo je schopen se zamilovat, mít rád nebo být přitahován kýmkoliv, nezávisle na tom, s jakým pohlavím se narodil nebo s jakým genderem se identifikuje, tak uh, není přece tak kuriozní, ne? Jsou i teorie, že vlastně jsou takhle všichni lidi a že to je jenom jako, vlastně jako spektrum a že nějak jako mm -hmm. ta Gaussova křivka tam vypadá jako v obráceně, že vši, jako většina lidí je na nějaké se jako řadí víc těm pólům, mm -hmm. ale že vlastně nikdo není jako na 100%. To je zajímavé. Já bych nechtěla jako uh, heterosexuálním jako... a homosexuálním lidem ubírat jejich právo se cítit vyhraněně. <laughs> mm -hmm. Já si myslím, že to smí to být vyhraněno. Ale oni jsem... by neměli mě brát právo se cítit velice fluidně. Než se do toho pustíme. Zmínila si tady bisexualitu, pansexualitu, spousta lidí neví, v čem je rozdíl. Uh, ona je to velká diskuze i v rámci komunity. Um, já si uh, upřímně na tohle dělení tolik netroufám, protože jak tomu třeba dostaneme, moje sexualita je pro, i pro mě pořád předmětem uh, objevování a zvažování. Nějakou dobu jsem třeba přemýšlela, jestli nejsem jako asexuální panromantička. Já to vysvětlím, to jestli už se ztrácíš. Ne, já, ale, já, já zrovna ne. Teda, a nechtěla ale... bych tím pádem těm jako, uh, lidem hmm. to, nějak spát, ale myslím si, a doufám, že, mě, že se žádní bisexuálové neurazí, ale myslím si, že se obecně říká, že bisexualita je, když to právě to, kým si přitahována, tak záleží na tom, jaký ten gender nebo pohlaví má, ale můžeš být přitahována více do lidmi. Ale když jsi přitahována prostě nějakým mužem, tak je tam důležitý prvek toho, že to je muž. A když jsi přitahována nějakou ženu, je tam důležitý prvek pro tebe té atrakce, že to je žena. Zatímco pansexuálové jsou víc takový... Je to kombinace, nejsem si přesně ani jistá, jistý, co je tam to, co mě přitahuje, ale rozhodně to není založeno na tom, že má nějaký gender nebo pohlaví. Jo? Je to spíš, je to mnohem otevřenější, bych řekla. A nic není špatně, bych chtěla říct. Bisexuálové don't come for me. Prostě. Já když jsem se snažila jakoby si to nastudovat, hmm. ten rozdíl, tak já jsem se dospěla jako k nějaký jako vnitřní definici těchto dvou pojmů, že dokud jsme měli jako v, na světě v tom veřejném prostě diskurzu jsme měli dva gendry, hmm. tak byla bisexualita by a všechno bylo jako v pohodě. Měla jsi prostě jako gay, lesby a bisexuální lidi a prostě Vystačili jsme, tady máme jedna, jedna, jedna a nula, že jo. přesně daný hodnoty. Ale že jakmile prostě přišli ti nebinární lidé, kteří do toho jako z toho udělali to spektrum, ten jakoby guláš toho spektra, jo, tak najednou prostě tam nebyly jenom tyhle ty dva póly a vlastně jako bylo potřeba vynalézt nějaké nové slovo, aby tam nebylo to by, protože to by prostě jako implikuje jako tu binaritu. jo, jo. jo. To je a zajímavé. nevím, a možná se mýlím, tak můžeme, se, můžeme tam rozjet teďku diskuzi v, Já teď už tam psát všechny ty bisexuálové, jak se mi obrazuje, ne. Já si právě myslím, že je úplně v pohodě to cítit binárně, ale je taky úplně v pohodě to cítit multipolárně. Mm -hmm. Já nenavrhuju, aby to byl LGBT. Jo, ale myslím si, že jsme často trošku opomíjení jako já si, já si myslím, že ty písmenka potřebují jako zrušit a hmm. potřebují být nahrazeny nějakým jiným slovem. Třeba kvír, ne? Kvír. Hmm. Přijde mi vlastně jako, že tak nějak přirozeně, jak ten jazyk je taková živá hmota, takže to slovo kvír je nejlepší kandidát na toto nahradit, protože jako je to absurdní. Tam nemůžeš nikdy jako postihnout nic jako ze 100%, že... Hmm. Uh, přesně, já s naprosto souhlasím, taky bych chtěla tady tu renezanci toho pojmu, ale to bude těžká práce. <laughs> to je, když se někdo snaží uh, jako resuscitovat uh, slovo feminismus, bez toho, aniž by byl furtněkým osočován, že jo? Tak teď ještě jako měnit uh, ten na naplň. Zabralo pár na let a čeští novináři už říkají transgender osoby, už neříkají uh. transexuálové sem, tam to někdo řekne, ale jako. Uh -huh. Dá To se. je i tvoje práce Asi, určitě. ano, ale dá se, dá se. Markéto, pojď nám teda, když už teda jsi tady takhle jako by skočila no. do rabbit holu, takhle po hlavě, tak jdeme. Uh, jak si, jak probíhalo objevování tvojí hmm. sexuality? Když jsi byla teenager třeba, tak? No, uh... To je pro mě osobně zajímavé sledovat i zpětně, protože tam vnímám hodně vliv té heteronormativní společnosti, protože já si velice živě pamatuji na to, že kolem 13-14, když tak člověk už začne mít nějaké ty myšlenky, leč ještě absolutně neukotvené, tak můj jako první zájem byly holky. Když jsme byli na táboře, tak vždycky holky se tam různě jak drží za ruce a objímají. Na těch táborech je to jako dost časté mezi holkama. Je to prostě takové... Um, jako heterosexuální uh, lesbení se. Jo? Každá holka, podle mě, uh, která kdy byla na táboře, tak moc dobře ví, o čem mluvím. Já jsem nikdy nebyla na táboře, přátelé. Já jsem byla vždycky u babičky na chalupě. Oh. Tam k těmhle těm zvěrstvům nedocházelo. <laughs> jak jste to, to nazvala? Heterosexuální lesbení se, ty vogo. To bude, jakoby, už mám návrh teď na titulek tohle videa. To jsem si napěla. No každopádně, tam jsem si začala uvědomovat, že to, co právě pro ty ostatní holky je jenom to heterosexuální, to kamarádění, tak pro mě to, v, v mojí hlavě to vyvolává uh, jako jiný myšlenky. A nebylo to jako sexuální. Já jsem právě dlouho uh, neměla žádné jako prostě takové ty sexuální myšlenky. Uh, ale uh, bylo prostě... Dělalo to něco se mnou, jo? jako asi v srdíčku nebo tak. A potom i když jsem takovém 15-16, tak poprvé zkoušela randit, tak jsem mířila na e ještě uh, některé mileniálky a starší generace si vzpomenou, že nebyly žádný aplikace hr a tak, ale že byl Eagles. Eagles můj ještě existuje, můžete se tam jít podívat na Eagles.cz a podívat se, jaký starý design je. To by jako člověka v IT by asi položilo to, jak to vypadá ta stránka. A tam jsem se jako seznamovala s nějakými slečnami a bylo to takové to prvotní randění, jo? jakože nějaké pusy, nějaké držení se za ruku. A potom ale, možná i protože jsem z toho mostu, je to přece jenom menší město, nebylo tam tolik příležitostí, tak a, a obecně ty kluci byly vlastně víc aktivnější a asertivnější v tom oslovování, tak jsem jako začala dlouhodobě spíš mít vztahy s muži. Když jsem měla dvouletý vztah a pak pětiletý vztah. A až když jsem vyšla z toho pětiletého vztahu, tak jsem si najednou uvědomila, že jsem už tak dlouho s muži, i když Promiň, byl a tam jenom... To, dva, ale... nebyl, a tam to bylo jakoby v pohodě, jako to překlopení, jako přišlo ti to úplně jako přirozený, že... Uh, právě, že jo, nějak tak... Uh, um, těžké popsat, jo, ale ten, ten právě to pohlaví nebo ten gender, tam pro mě už tehdy, ačkoliv jsem si to neuvědomovala, jo, nebylo vůbec směrodatné. Pokud mě zaujal ten člověk, tak jsem se zamilovala do toho člověka a ten zbytek mohl mít <laughs> libovolný. Mm -hmm. um, ale právě protože, bohužel, statisticky, jak je prostě víc těch, těch lidí a jako tedy těch, těch mužů, co by se o mě zajímalo, tak bylo prostě čistě statisticky snaží se dostat do nějakého trvalého dlouhodobého vztahu uh, s jako muži. No a potom pětiletým vztahu, tak to bylo cirka před sedmi lety, kdy skončil, tak jsem si zase začala uvědomovat, počkat. <laughs> Já jsem pevně zanedbala ženy. <laughs> Jak to, že jich nemám uh, jako víc v nějaké své historii, když uh, vím, že jako můžu jít uh, všemi možnými směry. Ve a... svém kurikulu. V <laughs> no, no, kurikulu. kurikulu protože... Je chudáce moje bývalé. <laughs> um, celý princip, prosím vás, randění, jenom jakoby udělat si nějaké historii. No... <laughs> Uh, tak uh, jsem se o to jako pokoušela a vlastně jsem zjistila, že mě úplně ta heteronormativní společnost semlela a že to neumím. A to mě vyděsilo, to jsem si říkala, proč? Jakože, uh, proč mě ty ženy teď tak jako těsí s nimi jako randit nebo tak? Uh, a vlastně později, a jako vlastně tře třeba rokem, jo, jsem začala zjišťovat, a teď se dostávám i k té asexualitě, že asexualita neznamená nutně, že to je taky spektrum. Že to neznamená nutně, že nechceš sex, nebo tě nikdo nepřitahuje, ale že to je to spektrum, kdy ano, někteří lidé skutečně ne necítí vůbec žádnou sexuální přitažlivost a nechtějí mít sex, ale že taky lze si užívat ten sex, protože pořád všechny ty orgány fungují, jak fungují, že jo, a stimulace je příjemná, ale že nemusíš vnímat tu přitažlivost stejně jako ostatní lidé. A teď a já jsem se tam zamýšlela nad tím, jak to vlastně mají ostatní lidi. A pak mi došlo, ostatní lidi mi třeba občas říkají, že je někdo zaujme na ulici, a že se jako i otočí a že cítí tu jako přitažlivost, než to, že tam mají tu chemii takzvaně. A já jsem si uvědomila, že ne, že bych to nezažila vůbec, vůbec nikdy, ale stane se mi to třeba jednou za pět let, že mě někdo přitahuje fyzicky. A i tak tam musí být nějaká mentální kompatibilita, jo? ale uh, tím pádem jsem se začala zamýšlet, jestli to nemám úplně jinak. A doposavat do je to pro mě ta moje sexualita taková cesta. A já s tím netrápím, protože mi to přijde super, že jsem dostala možnost se nad tím zamýšlet a že se nemusím narvat do, do jedné té škatulky. Že nemusím být pansexuální, no nemusím být heterosexuální, protože jsem byla jako s muži a tak prostě můžu tak jako plout, zkoušet a, a být jako s různými lidmi a nebo nebýt s nikým, protože mě zrovna nikdo nepřitahuje. A je to v pohodě. Tady to skvěle funguje jako by místo Tinderu, takže... Teď zrovna. Teď zrovna, jak to máš teď zrovna, jako na tom trhu. Teď zrovna jsem, uh, jak dlouho? Už přes rok, asi rok a půl single. Um, takže na trhu. Takže na trhu, <laughs> ale... Um... Mám takový problém a teď řeknu jako svůj mě, jako nejlepší joke, co jsem na tohle téma kdy udělala. A to je, že hodně lidí, tím, že jsem europoslankyně a asi působím tak nějak asertivně, tak říkají, že jsem intimidating, že, jako, že se mě trochu bojí. A já jsem jako na základě toho řekla: No, intimidating. A já z toho nemám ani intimy, ani dating. <laughs> Přesně. Tak kdyby někoho. <laughs> Uh, zajímalo, tak jsem otevřena intimidating a nebojte se mě. Uh, myslím si, že jsem spíš takový goofball uh, plný uh, jednorožců a růžové barvy, než že bych skutečně byla nějaká jako nebezpečná no, jako europoslanka. Působíš přísným dojmem. Fakt? Hmm, myslím, že to dělají ty a teď? je to lepší <laughs> trošku. Tak, tak, takhle mě uvidí. <laughs> Na rande. <laughs> tak, uh, tak přemýšlím, jestli ještě nějak uděláme nějakou hmm jak to říct, svůj nějaký profil, jako že bys tady řekla, jako svoje koníčky, zájmy, jako, co musí... nabízíš na tom trhu vlastně. Tak když řeknu, co chci. Ten co člověk chceš. musí mít rád moji kočičku, protože moje kočička je můj život. <laughs> je krásná, ale je hrozně umňoukaná a je úplně blbá. <laughs> ale je krásná. Musíte mít neví? rádi blbý kočičky. Jo, jo, A co nabízím já? Hrozně moc péče, jsem velice pečovatelský člověk, jakmile jsem ve vztahu, um, takže to taky ale musí někdo jako snést. Um, jsem nejdřív nekontaktní na začátku a potom jsem pijavice, co se z toho člověka nesunda, když už jako uh, mám toho člověka ráda, takže objímání, ale až po třeba několika měsících a... Taky si myslím, že fakt dobře vařím. Vždycky říkám, když konzervativci uh, posílají ženy k plotně, tak říkám, kámo, já bych hrozně ráda se už vrátila k té plotně, ale vy furt děláte blbosti, že musím být v té politice. Takže jako myslím si, že fakt dobře vařím. U tě to baví teda. Jo, jo. A taky teda docela dobře řídím, takže můžeme jezdit na výlety. Yes. Tak to je dobrý, ne? To je dobrá nabídka. Já si, já si myslím, že perfektní. A abych to tady u toho asi už tak jako pomaličku ukončil. Myslím, já že to byl velmi netypý, ano, zpátky paní politička, že tohle to v DVTV nezažiješ, to, co tady probíhalo dneska, že? To ne, a o to je to lepší. Že, tady to je tady to je totiž nejlepší, přátelé. Tak, euh, doufám, že teda se s nějaký lidi vydrželi koukat až sem, že jsme tou politikou úplně neumlátili. No a to jsou teď ty moje soulmates, co mi teď napíšou. Že co na napíšou, rande. já jsem zvěd, bude, jo, jasně, takže prostě pište do komentářů, kdo chcete pozvat Markétu na rande, plus tam, že jo, bude na blito. Známe, to jsme zvyklí, ne? To jsme no. zvyklí naprosto, já to rovnou jako blokuju. <laughs> Ty vůbec user from channel, že jo? Na YouTube. No, to je skvělý, protože oni se to pak ani nedozvědí. Přesně, no, no, no. to bylo. Jo. A mi vlastně přijde hrozně super, jak oni si museli dát tu práci, jakoby napsat ten názor. Jo, jo, jo. A já udělám jeden klik a je pryč, prostě. A jako... Já, jako, ať mají lidi názory, je to v pořádku, mm. to je prostě lidský právo, ale já nemám vůbec žádnou povinnost jako poskytovat svoji platformu k tomu, abyste si tam ty svoje názory jako šířili. Tak Přesně, si... já takhle nemám nastavený, aby se mi nezobrazovali upozornění na Twitteru od lidí, které nesledují. A já sleduji jenom lidi, co mám ráda, mají rádi mě. Mm -hmm. A tím pádem pak třeba přijdu zpátky k tomu svému tweetu a vidím tam ty 200 komentářů říkám si, hm jste se tak snažili, teď se tam hádáte a ani nevíte, že já si to nikdy nepřečtu. A mám a, z to takovou vnitřní radost. A hlavně ti to zvyšuje dosah, že jo. Děkujeme hejtrům, ano. Děkujeme hejtrům. tak... A, já teda děkuji všem divákům, divačkám, diváctvu, že to s náma zase takhle dlouho vydrželi, že se prokousali tou politickou částí. A kupujte si tady markety vizi pro Evropu. To je zdarma, napište Žež mi. Když to je zdarma, se no. tady rozjedu marketing. <laughs> takže je to zdarma, takže to dáme někam do popisku, kde si, kam si můžete je, o to napsat. Mm -hmm. Protože to vydáme nějak jako těsně před těma volbama do Evropského parlamentu, tak tam prostě všichni běžte, běžte k těm urnám a tady Markétu kroužkujte. Že jo? To nesmíme říkat. Nesmíme říkat, ale, ale já to říkat můžu. Jo. Já jsem minule taky jste říkali, že jo, jako nekroužkujte, nekroužkujte, jak jste byli s těma v tom, těch parlamentních volbách, hmm. jo, s tím stanem. Já jsem kroužkovala, že jo, samozřejmě. Já jako bys... No, jako všichni, no. <laughs> Mistřív dělám. Um, no, a dejte samozřejmě všichni subscribe a zvoneček, protože jenom blbeček dá subscribe a nedá zvoneček. Přesně. A mějte se krásně. Ahoj. Ahoj a je to... Klapka. Klapka, perfektní. No, děkuji. 59 minut. Je to v pohodě? Jo, jo, jo. já jsem spokojená, ty? Taky, taky děkuju, to bylo super. Tak jo, tak já už to vypnu a, a jdeš do Olomouce a dostávat kublihy. Vypůj no, s těma noviny. kublihama. Kublihy. <laughs>